Ahoj! My jsme chtěli všem vedoucím, které jsme s Marcelem a Tete nepovyhazovali, moc poděkovat, že jsme tady mohli být s váma. Moc jsme si to užili a mrzí nás, že už od vás odjíždíme a že to nemůžeme strávit ten druhý týden. Ale tak to prostě vyšlo, tak příští rok už slibujeme, že všech 14 dnů budeme s váma. Můžu? Aha. Tak na Libě se nám bude určitě po všem stýskat, po fajn lidech, po úžasném programu, po potůčku, my obzvláště po polévkách a výborné kuchyni. A jsem si jistý, že na vás budeme každý den a možná i každou noc myslet. Obzvlášť v době schůzí si na vás vždycky vzpomeneme a budeme vám na dálku posílat léčivou energii, ať to tady hezky zvládnete a vydržíte. A starejte se nám hlavně o Vendulku. Děkujeme. Na viděnou. Bylo to tady super. Vážně děkujeme. Mějte se, paní. Ahoj, mami, tati a Niky. Je to tady pořád moc krásné. Občas nám zaprší, ale to vůbec nevadí. Spali jsme jeden den, jsme spali venku, což začalo okolo 5 hodiny ráno začalo pršet, takže jsme pak běželi do tábora. A hrozně dlouho jsme s Lukama povídali večer. A tak do 12 to bylo. A zítra nás čeká sportovní den, nevím. Nějaký sportovní den, kdy budeme hrát různé sportovní aktivity a takhle. A včera jsme měli Harryho Pottera, což bylo hrozně dobrý. A večer jsme šli pro Kámen mudrců, což bylo hrozně dobrý, protože byla tma. Byli jsme v lese a plnili jsme úkoly. Tak se tam doma uložíte a ahoj! Ahoj mami, tati a Miky. Je tady krásně, jenom občas prší, což je ale v pohodě. Já už se těším na zítřek, protože bude sportovní univerzita. A tak se mějte krásně. Ahoj! Ahoj mami, ahoj tati. Mám se tady dobře, vaří nám taky dobře, ale musíme si po sobě umývat nádobí. Na záchodech jim tady nefunguje splachování a jinak vedoucí jsou hodní, starají se o nás, wifinu nám nedají, takže se tady nudím. Mami, já chci domů. Mami, přijďte si pro mě, prosím, prosím. Ahoj, zdravím všechny a zejména svého tatínka pana Hona. Tento vzkaz je hlavně pro něj. Takže milý tati, můžu tě ujistit, že se tady máme jako vždycky skvěle. Pozdravuje také paní Hela, ta si teďka ale dává malou pauzičku, takže ji nebudeme rušit. Ondra, kde se lítá s dětskama a já v jediné volné chvíli natáčím tento vzkaz. Takže všichni tě moc zdravíme, těšíme se na tebe, nemusíš být smutný, tábor už je v půlce, takže za týden jsme doma. Pozdravuj od nás Keksíka, měj se hezky a pokud se náhodou dívá i Mára, tak tohle je pro tebe. Ahoj dědo, babi, mami, uděláme se zase hezké prázdniny, já za vámi, těšte se, já za vámi zase někdy přijedu, uděláme si taky třeba nějaký plán a prostě tak dále. Ahoj! Milí rodiče, milí kamarádi, babičky a dědečci, tete a strejdové, zdravíme vás z naší svatební dovolené, moc si to tady užíváme. Je tady fakt krásné počasí, spíme v nádherném hotelu, který má nesčetně mnoho hvězdiček. Máme novomanželské apartma s číslem 4207, máme péřové peřiny. Úžasnou velkou postel a máme tady plnou penzi, jako fakt skvěle se tady... To jídlo je nejlepší tady, opravdu skvělý rezort. Skvěle se tady o nás starají a jako fakt super. Nejlepší libanky, co jsme si mohli přát. Každý den tady odpočíváme, chodíme na pláž. Jako vůbec... Šetříme si hlasivky. Jo, jako prostě pecka. Je to super. Tak se mějte, ahoj. Ahoj. Mami, přijeď mami, si pro mě. Mami, já to já chci domů. Mami. Jídlo není dobrý. A mami, je to, takže je to to super, že jo? Mami, jdeme, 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 jdeme,
Mami, prosím! Mami! Já nevím, co mám dělat. Mami, prosím! Pijď pro mě! Při natáčení tohoto videa nedošlo k žádné újmě. Všichni jsme přežili. To ještě točí. Neskoušejte doma. Ahoj. Byl to jen vtípek. Byl to jenom vtip. Je to super. Jdeme na oběd. Není to vtip, není to vtip, není.